Takže jsme na řece Vltavě, dneska jsme přijeli, bohužel nám až doteď pršelo a teď to přestalo, ale začal zase foukat silný vítr. Tak jo, tak snad něco chytíme. Dneska je pátek, budeme tady do neděle, máme času dost. Jeden prut házíme, nebo já respektive házím kousek od břehu a druhý si zavážím k druhému břehu a uvidíme, jak to půjde, věříme tomu a snad to pobere. Možná to čivku. Zkusím si jeden prut zakrmit tady u druhého břehu. Hodil jsem si ho tam hezky pod hranku a co se tam naplnil. Takže je cca 9:30 a přišla mně teda první ryba. Kluci už nějaký chytili, ale tohle je moje první. Není nějak velký, ale je krásný, krásná kulička. Přišel na 1,20, kousíček od břehu. Nádhera. Krásná ryba. Tak ho jdem pustit. Se otočím. Já mám tam takhle panáčka. Tam rovnou za parku. Jsme tady další ráno, vlastně poslední den ráno. Teď se mi nedařilo, za včerejšek jsem kromě spadlých ryb neudělal rybu, ale vyplatilo se čekat. Teď ráno se rozjel prut z koryta, z hrany a přišel takovýhle
Krásný 11kilový kapr. Neskutečně krásná ryba. Opravdu fakt nádhera. Jako bojoval dobře. Myslel jsem si, že to je menší ryba, ale typoval jsem mu tak 9 kg, když jsem ho viděl, ale ukázalo se, že je to takovýhle krasavec. Přišel na jednu kouli a nádhera. Já mu dám dezinfekci ještě a pustím ho. Už se mu chce. Je to tak. Takže teď se nám povede double a zrovna mi pípá i další prut, koukám. A to, tam bude možná ryba. Co se tam děje? Každopádně vám je ukážu. Tady toho jsem chytil já teda, jsou to malí kapříci. A tady je ten druhý. Nejsou to žádný velikáni, ale jsou to krásné ryby a do jízdy asi nepůjde, ale tam. A teď to bude velká ryba. To se to může. Takže máme tady toho kapra teda, byl by to triple a je to teda nějaká taková lepší 60. No to žádný obr, ale je to krasavec. Takže jedeme to zavést. Ukážu vám, co tam dám. Dávám tam tady také 24 kouli. Hezky na hranu. No, uvidíme. Klasický Dčko tam mám, že jo, uvidíme. Za to ještě něco vezme. Co to byla poslední ryba. Tak mám to tady položený, položil jsem si to hezky tady a jedeme hezky ke břehu. Takže už jsem chtěl jít pomalu balit a z druhé strany přišel takový nepatrný malý záběr. Není to teda nějak extra velká ryba, ale je to taková hezká 70. Je to krásný, škoda, že má rozřezanou hřbetní ploutev, jak by byl nádherný celý, ale tak je to krásná ryba. Neskutečná radost. Dneska jsem se rozjel, za to ráno už je to 4. ryba. Škoda, že to také nešlo celou výpravu.
další rybou. Vypadá to, že možná poslední ryba výpravy. Opět přišla druhá strana, která se nám dneska teda pěkně rozjezdila, ale bohužel to opět není velikán, je to taková ta 60, tady má koukám nějaký šrám na hlavě. No, tahle je docela dost ničím vzatej. Asi mu to vydezinfikuju. Není velký, ale ryba to je. Takže už to máme všechno zbalený. Už se chystáme na odjezd. A jako skvělá výprava. Ryby jsme nachytali. Doufáme, že se brzo na tuhle vodu zase vrátíme.